Ahoj, vítejte u dalšího nechtového videa na mém kanále a dneska vám ukážu takovouhle obrácenou Francii, řekla bych. Jako vždy budu používat můj oblíbený roklák, samozřejmě UV lampu, protože jsou to gel laky. A ten stříbrný gel lak je od značky Belefile, který mám z AliExpressu, pak tady mám takovéhle fialové třpytky, no nakonec jsem je nepoužila. Také si připravíme čistič na gelové nechty, pilník, nebo mám takovýhle brusný blok, který je velmi jemný a nechty nějak extra nepoškozuje a samozřejmě nějaké vatové tamponky nebo takovou buničinu, jako mám já. Všechny nechty jemně zbrousíme tak, aby gel lak pořádně přilnul. No a samozřejmě musíme nechty očistit od prachu a od všech mastnot, aby ten gel lak samozřejmě pořádně držel. Dnes budu používat roklak v odstínu 31, je to krásná taková borůvková barva, řekla bych takový borůvkový jogurt. První vrstva roklaku se zapéká 30 sekund a druhá vrstva 60 sekund a roklak je bezvýpotkový, takže už nehet nijak nemusíte otírat. Prsteníček celý nalakuji třpytivým stříbrným gel lakem z AliExpressu, pokud vás zaujal, tak odkaz bude v popisku videa. Gel laky z AliExpressu zapékám v první vrstvě 60 sekund a v druhé vrstvě také 60 sekund. Dále se vrhnu na prostředníček a na ukazováček, kde si pomocí stříbrného gel laku, který jsem dávala na prsteníček, a pomocí úzkého štětečku nakreslím obrácenou francouzskou manikúru. A obrácená je z toho důvodu, že si vlastně ten oblouček nekreslíte na konci nechtu, ale právě u kořene nechtu. A opět dávám dvě vrstvy, aby to vypadalo stejně jako vedlejší prsteníček. V dalším kroku můžete použít například nějakou šablonku, pokud budete chtít, ale pokud jste zručnější, tak určitě zvládnete zbytek nechtu dolakovat právě tím fialovým roklakem. Já nakonec ještě otřu výpotek z gelového laku z AliExpressu a budu mít hotové. Vy můžete například ještě použít průsvitný topcoat a nechty všechny přetřít a zacelit. Nezapomeňte se mrknout i na má další nechtová videa nebo třeba na kanál Genies TV, kde přítel rozbaluje balíčky z Číny tak jako já. Ode mě je to pro dnešek tedy všechno, mějte se krásně a já vás ráda zase uvidím nebo uslyším v komentářích u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.